kterou děláme za Institut preventivní péče o zdraví. A myslím, že poprosit, že jsme dali projekci. A v rámci téhleté misijní cesty jsme mohli oslovit kolem 11 měst s Chrisem. A vlastně dáváme k dispozici takovou brožurku, která se jmenuje Křesťan a média. A já ji nechám kolovat, můžete se na ní podívat. Kdybyste někdo o ní měli zájem, tak my vám je potom můžeme poslat v elektronické formě. Je to vynikající materiál, který také z něho přednášíme vlastně s Chrisem na školách. A my také budeme nahrávat teďka v těch dalších dvou dnech, kdy pojedeme do Bratislavy s Chrisem, tak budeme nahrávat nová témata a ti z vás, kteří jste si nestihli vzpomenout na to, co by vás zajímalo a přesto byste chtěli, aby Chris vám na tu otázku odpověděl, tak ji můžete napsat na zadní stranu tady téhle brožurky a my se pokusíme ta témata s ním nahrát, protože budeme dva dny věnovat právě kamerování a nahrávání dalších zajímavostí z jeho služby. Tak já to nechám tady kolovat. Chtěli bychom vám také představit v rámci toho projektu Institutu pro zdraví a rodinu, a jakým způsobem se dá sloužit, protože všichni cítíme, že nejvíc lidí, kteří vlastně mají otázky smyslu života, jsou ve městech a vlastně celý jako naše církev se soustředí teď momentálně nejvíce na evangelizaci velkoměst. Zjistili jsme, že skutečně zdraví je cestou, jak můžeme lidem pomoci představit jim Pána Ježíše. A tak vznikl kurz Laický institut globálního zdravotního vzdělávání. Je to mezinárodní misijní organizace, která školí vlastně základy zdravovědy, ale i misie. A zaměřujeme se na výstavy zdraví, ekologické zemědělství, YouTube prezentaci. A děláme taky koncerty a vyučujeme právě o těch médiích, jako je třeba hudba nebo film. Loni jsme měli s Jonathanem Orielem asi 40 různých koncertů a besed na školách také a další potom v různých církvích. A například s Barbarou O'Neill děláme vzdělávací programy a také mezinárodní misijní kampaně. A vlastně pro každého, kdo by chtěl Pánu Bohu sloužit a neví jak, tak je otevřený tady tento misijní kurz Light, kde se nejenom můžete naučit, jak evangelizovat prostřednictvím hudby, ale i zdraví, a používat různé misijní cesty do zahraničí, připravit se tedy na to být misionářem. Ale hlavně ten kurz se jmenuje Light, protože to znamená světlo. Ježíš řekl, že kdo ho následuje, nebude chodit ve tmě. A proto ten kurz se vlastně se věnuje jednoletému vzdělávání. Když se rozhodnete dát Ježíši jeden rok vašeho života, tak on vás potom připraví být velice praktický v životě. Jak je tady řečeno, jeden pracovník, který byl zaučen pro práci a řízen duchem, vykoná daleko více než 10 pracovníků, kteří vycházejí s nedostatkem poznání a slabou vírou. Takže desetinásobně člověk může být účinnější, když se prakticky připraví. A ten kurz pro zdravotní misionáře má vlastně tři takové základní oblasti, a to je naučit se pracovat, sloužit lidem v oblasti biblické, zdravotní, ale také evangelizační. Cílem je nejenom si udělat základní kurz, ale také i absolvovat praxi v takovém už fungujícím projektu, abyste si mohli založit svůj vlastní projekt, protože víte, že ty události kolem, ty zvonečky, co zvoní, nám ukazují, že skutečně se končí doba svobody, kdy nebude lehké pracovat pro Pána Boha, ale pro naše vlastní dobro, je napsáno v knize Maranata, bychom se měli vzdělávat, abychom uměli lidem pomáhat v oblasti zdraví a tak vznikne mnoho příležitostí, jak jim předat aktuální trojandělské poselství. Takže to je vlastně taková snaha vytvořit si soběstačný projekt, ve kterém už potom budete mít více zkušeností, když budete součástí takového projektu misijního. My vás tedy zveme na 14-denní prázdninový kurz, který je vždycky poslední dva týdny o prázdninách, kde je souhrn všech a vlastně oborů, až 8 oborů v oblasti zdraví, vaření, poradenství, masáží, evangelizace, biblické práce. A můžete se s námi učit, jak oslovovat velkoměsta, naučit se praktická řemesla, cvičení, přecvičování, masáže, vodoléčby, bylinky, terapie, zábaly, také si udělat kurz racionálního kuchaře,
nebo ekozemědělství, které bude vlastně jedinou cestou spolu s tou zdravotní misí, jak se budeme moci v době konce uživit. Takže toto byl letošní ročník studentů Light. Pán Boh nám dokonce dal několik hluchoněmých lidí, kteří s námi studují a zakládají vlastně novou misijní školu. Můžete také si získat certifikáty, které jsou akreditované ministerstvem školství, a založit si podnikání. A to, co je nejkrásnější na naší škole, je ta atmosféra duchovnosti, společného sdílení. Děláme zahraniční misijní cesty, takže můžete se připojit. A pán Boh nám udělal marketingovou studii trhu, aby nám řekl, co nejvíce lidé chtějí. A je tam řečeno, že dveře nyní otevřené pravdě se brzy uzavřou a že lidé nejvíce si přejí pomoc v oblasti zdraví. To nejvíce očekávají od věřících lidí. My máme velkou výhodu, že nám pán Bůh dal i zdravotní poselství. A naše škola neslouží jenom k učení, ale je to také místo, kde mnoho lidí poznalo Ježíše a odevzdalo mu svůj život. A můžou tam chodit i nevěřící lidé. Je to nádherný evangelizační nástroj, kde prostřednictvím vědeckých, seriózních faktů, zdravotních, se dovědí o Boží lásce. No a mělo by to vést k tomu, že sloužíme, takže vlastně ty ozdravné pobyty jsou nádhernou cestou, jak napsáno, nejlepším způsobem, jak oslovit všechny třídy lidí. Bohaté, chudé, střední vrstvy. Když můžete, naučte se dělat rekondiční pobyty, budete nejúspěšnějšími misionáři, protože díky tomu už uvěřili opravdu desítky a desítky lidí. Takže New Start programy se dělaly od roku 1993, kdy jsme začali v České republice. Jali jsme jich spoustu, už ani nevíme kolik, některé u moře, některé v různých horách. V Luhačovicích jsme působili 6 let, ale díky covidu jsme museli přestat, protože už nikdo nepronajímal. A my jsme rádi, že jsme to město mohli oslovovat, takže hodně lázeňských hostů se dovědělo o Pánu Bohu a mohlo tam proběhnout mnoho přednášek, koncertů. My na těch pobytech hodně zpíváme a chráníme lidi, aby nedopadli takhle. Takže je učíme tu zdravou stravu a skutečně ta cesta k jejím srdcím, takže se učí připravovat zdravé recepty a nejvíce lidí chodí na školy vaření, ale také na cvičení, takže to je krásný způsob, jak vytvářet důvěru a přátelství. A na těch terapiích se velmi otvírají a jsou velice vděční, když se za ně modlíme. Příroda to je dar Boží, takže tam na těch procházkách se hodně otvírají a to je taková psychoterapie. Co se týká cholesterolu a glykémie, za ten týden jim klesne o 1,1, což se nepodaří medikamentozně ani za rok, takže skutečně ty boží know-how, boží léky jsou efektivnější. A když přišla korona, tak už jsme se opravdu vážně modlili, kde bychom měli mít už vlastní centrum, trvalé centrum. Pán Bůh nám odpověděl, že máme spolupracovat s jednou sestrou v Jeseníkách, která měla stařičký dům, jsme ho zrekonstruovali a začala škola první ročník, tak jsme rádi, že už je tady druhý ročník a tady máte kontakt na nás, zdraviarodina.cz, a kdybyste chtěli absolvovat ten 14-denní kurz anebo ročník, který je zdarma, pokud se účastníte praxe, tak vlastně můžete být později také součástí našich misijních turné a misijních cest. Už jsem říkala, to je ta loňská, kde jsme oslovili opravdu desítky škol, tahle ta byla kratší s Chrisem, ale když si pozeptáme, co vlastně dnes Pánu Ježíši leží na srdci, tak on říká, že žen je veliká a pole zbělela kežni, ale dělníku je málo. A on tedy říká, jděte a kažte, že se přiblížilo království veliké, ne, království nebeské. A tak já vám chci poděkovat za to, že jste přispěli k tomu kázání tady na tomto místě. A chci vás pozvat, abyste se zdokonalili ve službě našemu Pánu, protože ten, kdo slouží, ten nikdy neodpadne. Děkujeme vám za krásnou sobotu a přejeme vám, abyste i vy se zapojili do toho díla, abyste rostli a vzadu na stolečku máte letáčky, které když někomu dáte, tak budete součástí toho řetězu požehnání a evangelie k druhým lidem, anebo můžete i sami přijít studovat a zdokonalit se. Děkujeme i za podporu Chrisovy letenky, když budete chtít cokoliv přispět. A budeme se těšit na dalším turné, pokud to vyjde, tak bychom chtěli pozvat odborníka na drogovou problematiku, který dělá podpůrné skupiny, takže určitě o tom uslyšíte, snad to bude koncem listopadu a bude to velice zajímavý program, jak pomáhat lidem, kteří jsou právě v takové situaci, jak byl Chris.
Takže se budeme těšit na dalších akcích, anebo u nás někdy v sanatoriu v Jeseníkách. Pán vám všechny. Shalom.